Vážení přátelé, máme tady pro vás další takový letní pozdrav z festivalu Druhý břeh a potkali jsme se tady s Míšou Jarošovou. Ahoj Míšo. Ahoj Honziku. Tak přátelé, Míša vytváří, vyrábí, vaří takové umělecké procítěné jídla. Jak bys to nazvala, nebo tu tvoji tvorbu? Nazval jsem to přesně, nebo bys mě doplnila? Ne, nazval jsi to úplně úžasně. to je krásný, když někdo jako mluví takhle o mém tvoření. Děkuju moc. Jako. No, přátelé, uvidí teďko v záběru vlastně obrázky tvých jídel, které dám do videa, aby věděli, jaká je to krása. Mě to třeba připomíná jako mandaly vlastně, jako obrazy. Přijde mi to velmi originální, přijde mi to jako to, co je právě výsledkem té cesty srdce, když máš boží inspiraci, kterou v hloubi sebe cítíš a pak to začneš dělat a vznikne něco naprosto originálního, přínosného a ty seš vlastně ukázka téhle cesty, že dá se říct normální holka, která následovala tady tu cestu vnitřní, se dostala až k tomu, že teď tě tato věc živí, naplňuje a naplňuje tvoje okolí a ty jsi to prostě zvládla a byl bych rád, kdybys to s náma sdílela, jak, co jsi všechno musela třeba překonat, víš, jak to máš vlastně s tím vařením, co do toho dáváš a tak dál, tak povídej. Děkuju moc. To je rajská hudba, když někdo jako o mý cestě, o mém tvoření také krásně mluví. Tak děkuji mnohokrát. A vlastně tato cesta se odstartovala před 3 roky. Právě tady na tomhletom úžasném místě, v tomhle úžasném prostě sadu na našem takovém komornějším festivalu. Já jsem tehdy se přestěhovala, takže i v té realitě byl takový návrat jako k sobě. Neměla jsem prostě nic, cítila jsem, že už nemůžu být někde zaměstnaná, ani multilever už mi nenaplňoval představu o svobodě, jakoby tvoření a práci. No a tak jsem prostě prosila vesmír, ať mě navede, co mám dělat. A přišlo mi, ať to jídlo, který už jsem zhruba 5 let si vařila pro sebe doma, začnu šířit mezi lidi. No a tak jsem začala jako vařit. Je to jídlo z prvotních rostlinných surovin na základě makrobiotiky a postupně jsem ještě do něj zakomponovala jako zásady ajurvédy. No a co jsem musela překonat? No tak nebylo toho málo. Nevím, co bylo horší, jestli ty venkovní vlastně jako okolnosti, které stejně zrcadlily jako můj vnitřek. No a vevnitř to bylo, opravdu já jsem tehdy říkala, že ty strachy ze mě lezly snad ušima. Jo, a byly to strachy. Nejsem dost, jako. I vyloženě asi pamatuju, že jsem vařila a chodilo ze mě, jako na co si to hraju, teď nemám na to školu, jako nemám vyučený jako kuchařka nebo takovýhle věci, jako jo, to fakt ty vnitřní soudci a furt to nejsem dost, jako jak tam jsou ty zranění a to nedocenění. Takže s tím jsem se vším musela potýkat. No já jsem takovej asi jako bojovník, že jdu. Klepou se mi nohy, ale jdu prostě i s těma klepajícíma nohama a před těma 3 roky jsem byla ve stavu, že jsem neměla co ztratit. Jako vlastně. Když to řeknu lidově jednoduše, ty jsi nebyla nějak extra bohatá, prostě neměla si žádný zázemí, lidi, kuchyni pořádnou. Ty jsi byla, nepřeháním, když řeknu, že jsi byla na hranici přežití. Jo, úplně z to vystih, jako. Tak přátelé, na hranici přežití s boží inspirací v sobě a vybudovala si z toho tady Míša živobytí a já věřím, že to poroste ještě mnohem jako dál, že Míši cesta je natolik inspirativní, hlavně i co se týče právě té vnitřní cesty, jo, toho, co si vnitřně v sobě překonalo za překážky, takže se ukazuje, že v tobě dlí ten vnitřní mistr vlastně toho života, který si tu cestu vlastně vždycky najde a vytvoří. A chceš to nějak doplnit? Jenom krátkosti, abych se zase nerozmluvila.
tak mi dá jedna kamarádka, jako to hezky pojmenovala, že ty největší srdcaři jako začínají vlastně v těch nejmenších prostorech. Jo? Takže pro představu i, já jsem opravdu to svoje takzvané podnikání začala v panelvákovém bytě 2.0, to nula, prostě jenom taková ta malá kuchyňka, když se tam pak někdo dostal a říká, jo, tady to vzniká, já říkám, jo, tady to vzniká, jo. S nádobím a robotama po rodičích, kterým jsem nahoru obou prostě děkovala a s tím jsem začala. A asi s těma darama od těch předků, protože mi došlo, že moje babičky byly výborné kuchařky a pekařky, takže tam to jakoby je a ten vesmír a ta duše už mě vedla tudy, kudy jako má mít a co je moje, ať to najdu, jako a že tam budu šťastná a naplněná hlavně. A ty vlastně kombinuješ rostliny, kytky s jídlem a jak tohle z toho vzniklo? Vnímáš tam třeba tu vibraci těch rostlin, že to nabíjí nějak ty potraviny nebo... Já už dneska tím, jak jdu delší dobu, tak vlastně můžeš jít víc do hloubky jako všechno, co děláš delší dobu. Tak už vlastně vnímám, nese to ta ajurveda, nebo ještě jinak i yin-yang těch potravin, jo? Protože cítím na sobě, co mě víc zasytí, co je těžší, jo? Takže to třeba nejím v létě a takhle, takže už to prostě nakombinuju a zásady prostě makrobiotiky, aby to jídlo na tom talíři, aspoň jednou za den, bylo vyvážené. Jak nutričně, takže obiloviny, luštěniny plus zelenina, teplně zpracovaná a kvašená zelenina, tak i chuťově. Jo, to zase už dává ta ajurvéda a tohle. Plus já cítím vibrace barev. Jo. Takže tam prostě promítám i, protože hodně mi lidi reagují, že to je tak krásně barevný. Já říkám, víte, já ani nevím a podle mě to něco jde i podvědomně, že jako volím ty potraviny, protože mi přijde, že to k sobě, vždycky co budu vařit, to, co mám doma, nebo si to nějak nacítím, tak to dám k sobě. Aby podle těch zásad plus tam jde něco ze mě a plus asi barevně, jak jako já miluju barvy, cítím ty vibrace těch barev, takže potom to právě vzniká asi, jak ty jsi to tak krásně nazval, to umělecký dílo, plus prostě moje starší dcera mě úžasně inspirovala na téhle cestě a vlastně ona taky prošla cestou přípravy jídel a zdobila ty jídla kytičkama jako. A to jsem jako viděla, že to strašně zvedá ty, to jídlo na tom talíři. Takže to jsem zakomponovala. No plus prostě tvořítka, kde i tu rejži a ty luštěniny, když dáš do toho tvořítka, tak aby to nebylo, jako ona říkala, mami, ty tam tak nahážeš jenom to jídlo. Takže ona byla můj velký prostě inspirátor a učitel. Takže děkuju moc, Nikolko, do Holandska. A no, tak takhle, jestli to je na tu otázku. Krásný. A jak vidíš tu tvoji tvorbu do budoucna? Ty vlastně lidi si u tebe objednávají teda jídlo v Litoměřicích, jo? A ty jim ho dodáš? Nebo jak to teď, prosím tě, probíhá zhruba? Já jsem začínala teda takhle na těch akcích, nějaký festivaly. A plus jsem vařila z domova takzvaně a lidi si měli možnost na objednávku, jsem to prezentovala na Facebooku a Instagramu a přijít ke mně domů tady pro tu domácí stravu vlastně a ještě podle těchto zásad a všeho jídla. A postupně jsem šla na té cestě a vždycky jeden krok a byl mi odkrejván další krok a vlastně i za pomoci i těch lidí, oni mě vedli i ty lidi, jo, že třeba říkali, o co by měli zájem a ty lidi vás i vedou na té cestě. Jako. A chodilo mi prostě nabídky, abych vařila na pobytech. Sebevzdělávacích, jogový pobyty, pak jsem měla ten dar a štěstí vařit na ajurvédském detoxikačním pobytu, kde zase jsem nabila prostě těch informací ohledně ajurvédy, která mi dlouho chodila. Takže tam se otevřela ta cesta vařit na těch pobytech a tím to jako šířit. A mě vlastně od začátku, když jsem to začala jako šířit mezi ty lidi, chodila ta forma, fajn, že to uvařím jako hotový, to dám těm lidem jako hotový, ale že vlastně ještě víc bude, když to, ty lidi naučím si to jídlo, aby si to mohli oni doma připravovat. Protože mi přišlo i, že jim urychlím tu cestu, že já jsem si musela třeba na mnohý přicházet a byly tam měsíce, roky a že jim to můžu předat, jo. Tak teď teda vařím na pobytech a velká vize od začátku je učit to prostě na
workshopech nebo mít pak pobyty, kde budu i to jako učit. A pak je otázka, jestli je to tvůj dar, víš, ty to vnímáš dle mýho pohledu jako naprosto jedinečným způsobem, že jo? Nebo chceš o tom povědět, jak ty to vlastně vnímáš? Vnímáš tu vibraci, komunikuješ s tím, s těma surovinama, komunikuješ s tím, co tvoříš, jestli tam máš i takovýhle vhledy nějaký? Jo. Tak, přímo, já třeba mám, že navnímávám, pro koho vařím, jo? Když třeba ten pobyt, nebo tak na ten festival, tak navnímám, jaký tam budou lidi, jo? Jak jsou hodně vědomí, jak jsou otevřený prostě určitým druhům prostě koření a takhle, protože tam jsou různý stádia a přizpůsobuju to, protože mým hlavním záměrem je, aby těm lidem to chutnalo. Že nejde jenom o to prostě dát, je to zdravý, no ale nám to nechutná. Ne, tam jsem měla jasně, aby jim to chutnalo. A co navnímávám, já třeba když vařím, tak se hodně klidním a stahuju se hodně k sobě, jako, takže mysl, aby byla vlastně čistá. A i si pouštím mantry, který hodně mě prostě uvnitřněj a to pak se projevuje i do toho jídla. Takže když tvoříš jídlo, tak si pouštíš mantry, ale takový, který na tebe teda cítíš, že na tebe působí dobře, že tě uvnitřňujou. Sklidňujou. A pak věříš, že tenhle vliv prostě se přenáší i do toho, co ty tvoříš. Jo, věřím a mám už i zpětnou vazbu, kdy moje milá sestřička, která mě velice podporovala právě v těch dobách, kdy jsem nevěřila. Nevěřila jsem, že vůbec tímhle můžu a nevěděla jsem, jestli to tady vůbec dám jakoby, na té zemi před těmi třeba rokama. Tak ona byla mojí velkou podporou. Děkuju za to. A ona právě mi dala tu zpětnou vazbu, což mě překvapila, že když si dá před sebe to moje jídlo, že jí to úplně zastaví. Zastaví, zpomalí, úplně jako, že jak jsme v tom jako chaosu a to. A to věřím, že to je právě to, s jakou energií to připravuju, to do toho jídla dám a ono to pak působí. A ještě poslední dotaz, protože už nám další kapela začíná hrát a možná by to šlo příliš slyšet do našich mikrofonů. Jak vnímáš tvoje jídlo a zdraví, co se týče právě té vibrace? Máš teda pocit, že to pomáhá i na duchu ozdravovat, víš, duševní zdraví, psychický zdraví nebo pomoc na duchovní cestě? Máš to i takhle trochu nastavené? Určitě. A mám i zpětnou vazbu teď třeba z těch, to jsou jogový pobyty, kde vařím, tak přesně lidi, kteří se setkali třeba poprvý, jo, jsou to takzvaný masožrouti, setkali se poprvý s jenom rostlinnou stravou a s tímhletím prostě složením, tak mám reakci, že to překvapilo, že teda jim to moc chutnalo a že je překvapilo, že je to nasytilo a že jim potom není těžko. Takže to vnímá. Já myslím, že to je všeříkající odpověď na to, super, co ses mě ptal. Míšo, tak moc děkujeme. Jo. My jsme řekli na začátek vlastně to, co myslím bylo potřeba, když jsme tě teďko představili našim přátelům. Snad ještě zmíníme teda, že seš na Facebooku jako... Michaela nemáš. Jarošová z Litoměřic na Facebooku nebo i na Instagramu. Zatím a nějaký e-mail třeba, jestli chceš sdělit? E-mail michaelaláska7@gmail.com. Takže kdyby měli přátelé zájem o tvé jídlo nebo... Podívat se vůbec na tu tvorbu, no, tam to uviděj. Tak můžu. Tak super. Takže přátelé, děkujeme vám s Míšou a přejeme vám krásné léto.